Já jsem starý aristokrat, snad mě kdysi ohrad vokrat, lidem jsem se stal. Ale putí sametovce, konečně zas nejsem moc se stát, mi hrad zastal. Přestože jsem rodem šlechtic, na hradě já bylím nechýt, stará mi byla věd. Na sídlišti majžáku, v našem starým paneláku, měl jsem větší klid. Jdete nahoře, děti? No, ještě si z nás dělej srandu, tatíčku, barone. V té naší ledárně se nedá spát, už jsem to říkala několikrát, že za tou naší stěnou není vomítka. Navíc je ta stěna z nějakých porézních cihel, takže když se do baráku obře vychr, tak nám v ložnici normálně fouká. Normálně je v ozdi cítit ledový vítr, no ne? Jen hováme se, akuťafája. Náš cimroš normálo žvichroš. Zase se tam můžete pouštět raka. Šlehaný větry z Himalájí nebo z nějaké zámořské jachty, to umí každý. Ale být ošlehaný větry z postele, to už je. Milí rytíři Ignáci, tak si tam zkus spát někdy sám a navíc se smějete vlastnímu neštěstí, protože díky té neumítnuté stěně má tahle barabizna pěkný teplný ztráty. Kdybych cipnul tady rytíř, to by byla ta největší teplná ztráta. Ale Jaroměři, starej se o svoji sexuální orientaci, ano? Tati barona Libuna je sice pako, ale s tou zdí má svatou pravdu. Kvůli té stěně totiž určitě platíme zbytečně dvakrát tolik za elektřinu, víš? Kde u tebe pako, ty kryple? Když si jednou ze školy nepřesla koule, ale 4 mínus, tak tvůj táta 3 dny oslavoval a pořádal ohňostroj. Tvůj Emre zas pořádá ohňostroj, když jednou nepřijdeš z práce s cucflákem na krku. Buď ticho, ty prdničko mrtvol. Řekni mýmu velímu, že jsi ho nazvala mrtvolou a uvidíš, já ti po té tvý křivý hubě. Ale poupa. Pátka, přestaňte se hádat. Tu stěnu necháme omítnout, Libušce nebude foukat na zadeček, když ho vystrčí proti zdi a bude mít zase dobrou náladu, že jo, bratře barone? Baronko, matko, poslední tatranka se nikdy nebere. To bys měla jako šlechtična vědět. Opičáku, přeskomte si taky tatranku. A ještě jednou mi řekneš opičáku a kousnu tě do ksichtu. Libuno, jak mne seženu nějaký prachy, tak to nechám vzadu omítnout. Stejně nechápu, proč to vzadu není nahození. No, soused Šuchma říkal, já teda nevím, jestli se mu dá věřit, že několikrát přistihnul Balvínovic děti u zadní stěny naší tvrze, jak tam olizují omítku. Vy mají málo vápna a tímhletím si upevňují zdraví. Ale to jsem taky slyšela, tati barone, že když mají malí děti v těle málo vápna, tak jak můžou, tak někde olizují omítku. A když mají v těle málo železa, tak prý volizujou tramvaje. Ten půd děti v sobě mají, to je pravda, ale tu celou stěnu nemohli absolutně volízat, to je nesmysl. Nemyslí si, bratře barone, Balvínovic mají 10 dětí. Jestliže každé dítě denně olíže půl metru čtverečního omítky, tak to máme za den 5 metrů čtverečních, a to opominu, že si sem tam lízne jejich maminka. To musel být každý večer všichni pěkně vylízaný. Počítej se mnou dál. Jestliže ty děti trpěly nedostatkem vápníku 10 let, tak to máme 10 krát 365 dní v roce krát 5 metrů čtverečních, to ti spočítám z hlavy, to je nějakých 18 250 metrů čtverečních. No to jim ta naše stěna nemohla ani stačit, to museli chodit lízat někam jinam. Že by nám byli takhle nevěrný. Zkrátka ta stěna se musí nechat ohodit znova, jinak nás ta elektřina sežere. A nedal by nám kutnohorský starosta nějakou dotaci, když jsme třece památka? No starosta je sice sociální demokrat a nemá šlechtu rád, ale má morální povinnost nám to dotaci dát. Víte proč, jo? Víte, jak se jmenuje ten starosta? Balvín, to je tuto jeden z těch parchantů, co nám volízali tu zeď. Jestli je to on a ty mu to připomeneš, tak v něm máš největšího nepřítele. Já jsem mluvil nedávno s nějakým Ferdou, který tady bydlel na zámku ještě dřív, než nám to vrátili, a ten říkal, že mu tady nikdy zima nebyla. No, to byl ten Ferda, ale nějakej Ferda lední medvěd, ne? Ne, pravdu, ta elektrika je zlodějsky drahá. Kdybych mohl, tak těm energetickým závodům vyhlásím válku.
Já bych ji vyhlásila a začala bych tak, že by lidi každého pošťáka, který jim přinese složenku za elektriku, zmlátili a pověsili ho na první strom za nohy. Já bych ho pověsil za něco daleko bolestivější. To je ale pravda, kdyby si všichni lidi na světě domluvili, že přijdou zase na petrolej, jak se celý slavný energetický závory můžou jít zabalit. Jasně, komteso, koupíme si televizi na petrolej, automatickou pračku na petrolej, já si koupím holicí strojek na petrolej, se mi občas chytne huba, ale ušetří na elektriku. Za tři rytíři, elektrika, kterou si nahoníš na ebenový tyči, těžko ti stačí na všechny naše spotřebiče. Kdyby jsme dali dynamo na rotopet, tak to by možná utáhlo televizi, pračku, počítač. No to je dobrý nápad. Zašlapeš si a můžeš si chvilku posvítit. Zašlapeš si a vypereš si v prace. Zašlapeš si a koukáš chvilku na televizi. Zašlapeš si a koupíš si koži. Koupte se, nech toho zase, jo? Já myslím, že na televizi by nám ten rotopet určitě stačil. No a když se bude chtít podívat na televizi tady baronka matka, která už nemůže na nohy, tak ji zašlape třeba tady nejmladší z nás, komtesa. Co, když může baronka matka hrát hokej, tak proč by se nemohla sem tam projet na rotopedu? Co pak nevíš, že baronka matka dělá brankáře? Má to v krvi, málo kdo ví, že je sestřenice Dominika Haška. Jo, teď nemá ani brankářskou hokejku. No nepotřebuje jí, ona prý všechno chytá rukama nebo do zubů, veď baronka? Stejně nezašlapu. Komteso, nebuď tak neochotná. Víš, co všechno baronka matka pro tebe udělala? V podstatě tě vychovala. I toho zlatýho andělíčka, co máš na krku, máš vodní. Když mě na ní mrzí, že s náma už 10 let nemluví. Je to sice tvoje teta a nevlastní matka, ale nahrazovala ti vždycky babičku. Jistě si na to vzpomínáš, jak ti jako malé holčičce vyprávěla pohádky. Vzpomínám. Nic by tě neudělalo, kdyby si sem tam baronce zašlapal na rotopedu. Neudělalo. Prosím tě, vzpomínáš se, jak tě baronka matka vždycky uspávala, jak tě chovala, jak tě kupovala cukrátka? Pamatuješ se na to vůbec? Pamatuju. Takže ji občas zašlapeš, viď? Seru na ní. Dobře, co takhle pronajmout na nějaký čas náš zámek? Ty jsi se zbláznil, když pronajmem zámek, tak kam si půjdem bydlet. Co blbneš, kometo, můžeme ho pronajímat jenom krátkodobě, třeba jenom na jednu noc a to vždycky někde přespíme. Jo, a kde ty chytrá? No, když bude teplo, tak třeba pod smrčkem. Už pod smrčkem? Máme na dvoře plno trabantů, jich tam 10, můžeme mít každý svůj. Dobrý, dobrý nápad. Já chci toho růžového. Tati barone, tady jsem zrovna našla kontakt na nějakou firmu, která zprostředkovává pronájem památek cizincům na svatby, křty, pohřby a jiné slavnosti. Nechceš tam zavolat, tati barone? Třeba by tam zrovna pro nás měli nějaký kšeft? A máš tam číslo, jo? Mám, hele, tadyhle. Tak počkej, tak já si vezmu telefon, tak můžeme to zkusit nakonec, proč ne? Tak dituj mi. 721, 721, 1318. Haló? Bílá paní, cože? Já jsem se skoro lekl. Vaše firma se jmenuje Bílá paní, ano. Prosím vás, tady baron Romedius Cirani von Bollehaus. Já mám zámek, no spíš takovou tvrz a chtěl bych ji pronajmout. A nemáte pro nás nějakého zákazníka? Ano, dva Francouze? Ano. Jestli umíme řeči? No samozřejmě. Rozumí slovensky? Ne, za sakra. No možná někdo by uměl trochu anglicky nebo německy, ano, ano. Ano, samozřejmě budou tady sami úplně. Stříbrnou svatbu chtějí slavit, ano, ano. No samozřejmě. Samozřejmě, že máme kompletní servis. Až na dva hrníčky teda. No takhle. Jo, měli by chlebíčky tady připravený a šampaňský studený, samozřejmě vychlazený. Jasně, všechno jim vysvětlíme, necháme jim tady klíče a vypadneme, ano. Kdože to je? Válečný zločinec z Alžíru. Ne, nebojte se, nebudeme ho dráždit. Jestli mě nevadějí fašisti, ne, depak, absolutně. Naopak, za války jeden sesák mi dal čokoládu, dneška si s tím dopisuju. Ano, ano, ano. V kolikže přijedou? Dobře, zítra v 7 hodin čekáme. Ano, ano, a kolikže za to dostaneme? Jenom, jo. Ne, berem. Ano, jsou to z Braslavice, Ludka, soboty 26. Naschledanou.
Tak kolik nám dají, tatíčku Belne? Bohužel asi jenom 20 tisíc, ale budou dobrý. Co si počneme, tati barone? Tomu předpokládá, že se přes noc takhle ochladí. Ochladí, ochladí, to není to správné slovo. Z 10 stupňů nad nulou na 15 pod nulou, to může stát jenom na měsíc. To jsme celý my, to nás snad pambu trestá za to, že chceme ten barák pronajmout. Chudáci Francouzi, chce vidět toho cholerika, jak bude zuřit, že je tu taková zima. Já ráda Francouzák. Bláboli nám teďka akorát pomůže, učeveče. Francouzem těm je hej, Jaroměř nakonec ve sklepě ten kotel rozchodí. Ale co by v trabantech na mrazu venku? Tak co, Jaroměři, podařilo se ti ten kotel spustit? Jo. Sláva, on ho spustil. Nespustil, ještě nemprostátoř. Já někdy na WC nespustila a nespustila. To je hrozný, tak v trabantech bychom umrzli, na hotel nemáme, my to jsme všechno utratili tady za tu blbou lednici, že? Ve vesnici máme sami nepřátelé, no a jediná místnost, která se tady dá vytopit, je ten rytířský sál. No ale oni mají podmínku, že tady chtějí být úplně sami. Protože ty dva hermelíni francouzsky tady chtějí být sami, tak nám nezbývá, než se tady poschovávat, než přijdou. A co když nás najdou? Nesmím, musíme být ticho jako myšky. A co když se uprnu, tati Marone? Tak tě ten válečný zločinec najde a zabije. Já si nic musíme se tady skryt. Tak Baronko, ty se schováš za ten závěs tam ve výklenku, jo? Ignácie, ty se schováš tady do toho obalu od lednice, já si zalezu do Almary. Emre, ty si vlezeš pod postel v ložnici. No a Libuno, protože umíš horolezit, tak ty se schováš na záchod. Když uslyšíš kroky, že tam někdo jde, tak rychle vyšplháš ke stropu a tam počkáš, jo? Víš, jak se zdolávají komíny v horolezení. A co já? No tebe zabalíme tady do koberce. Co já, tati Marone? No komteso, protože ty jediná umíš trošku anglicky a německy, tak tady počkáš, přivítáš je, jo, všechno jim vysvětlíš, dáš jim klíče a budeš jako pryč, ale na chodbě vlezeš do špajzu a tam se schováš do pátého fochu mezi kompoty, jo? Goodbye, takže... Takže pozor, in Schlafroom, bacha, electrician je kaput. Jo? Aušus. Wumaken, wu kaput. Takže muss haben diese... Sakra, jak se řeknou holenky? Diese kaučuk škrpálen. Hlavně wu mussen haben diese, jo? Jinak wumaken, wu kaput, jo? Jasně? Vás jako moc měl. Spravil tady ten lenoir, kdy to kdy pochte se celé tady dělá. Tak please, pojď kam, please. Hier schmacken, hier shampoos, tamhle, hier je coffee machine, kafe machine, jo? Verstehen? Jo, hlavně, jo. Kurva, jak se řeknou klíče. Cink, revolution havloš. Cink, revolucion Havel, jo? Cink, commotion kaput, jo? Prostě. No prostě, morgen lassen klíče hier, jo? Ona compris. Le clé, le demain avant qu'on se casse, on le laisse ici sur cette table dégueulasse, sans comment qu'on se casse, c'est ça? Oui, bien, merci beaucoup, Lady Lynx. Super, merci beaucoup. Merde. Oh. On s'est fait encore baiser. Je vais arracher la peau à cette con de l'agent de voyage. Oh non, Romain, s'il te plaît, ne recommence pas. Je sais que tu tiens toujours ta parole, mais s'il te plaît, je te supporte sur les genoux. Je te flemme au soupli. Laisse-lui sa peau. D'accord, mais seulement parce que c'est notre mariage, OK? Mais mon Dieu, c'est le tableau qui a éternué. Non, regarde, il a le nez rouge. Alors, non seulement qu'il y a le bordel partout, mais on peut se hanter ici, non?
Ah, partons d'ici. Romain, s'il te plaît, j'ai un mauvais pressentiment. Alors, on foutait, c'est une illusion, ça. Mais non, l'éternuement, je l'ai entendu clairement. Oh merde! Les cons! C'est ça qu'elle a vendu une fois en Algérie, ça. Et après, pendant 10 ans, j'ai rien pu faire. Oh, alors aujourd'hui, tu ne risques plus rien. Ouais. Mais si t'es mort, tu restes 2 jours en raide comme une pierre. Super pour notre mariage d'argent, si on est mort. Je pense qu'il ne faut pas bouger avant le matin. Tant que Lady Lynx ne s'amène pas. Comme ça, on le sera tranquille. Alors, quelle fête! On aurait dû aller plutôt à ce Kazakhstan. Oh. Oh. Lady Lynx, quand je la vois le matin, demain, je lui coupe les nerfs, je lui coupe les oreilles, je lui arrache les yeux de la tête. Bonjour, monsieur et madame. Ja. Ah, das ist unser Papa. Da kommst du, Lumpico. No jo, ten Lumpico jede. Oh merde! Où est passé ce crétin tchèque? Elle me dit pas qu'elle a réussi à se tirer? On n'a pas entendu le moteur, non? Alors, Romain, s'il te plaît, viens, on s'en va. J'ai vraiment commencé à avoir peur ici. T'es dingue? Tu sais combien ça nous a coûté jusqu'ici? Il y a de quoi, de quoi bouffer, de quoi boire. On fait la fête, non? Kdyby nesoutěžil Ignác, tak se na toho blbýho milionáře ani nepodíváme. Ale to Tyzo tam tatě barone poslal, aby vydělal aspoň nějaký peníze, když už je pořád tak chytrej. Ty nejseš, tatíčku, barone, vůbec zvědavej na to, jak bude Ignác odpovídat? Blbě, to víme předem. To jsem tam měl poslat, čověče. Má z nás největší předpoklady, má jedinej vysokou školu. Cože, říct Ignác, že má vysokou školu, jo? No to slyším poprvé teda. A jakou má tati barone vysokou školu? Rytíř má vuml. Co to já? To je vysoké učení marxismu a leninismu. Aha, a předtím dělal gimply, jo? Ne, obecnou. Ne, Igzavan, obecná škola, to já taky zakončila vzdělání. Ale na rozdíl od tebe, Emre, Ignác má obecnou s nástavbou, víš? A co to je, tati barone, obecná s nástavbou? No to je, když se pátá třída nedělá jednou, ale třikrát. Ježišmarja, on má otevřenej pokopat. Hele, už mu dávají první otázku. Co je to masochista? Hele, je to moc malýma písmenama, Libuno, přečteš to? Jo, jsou tam 4 možnosti. Za A. Masochista je kuchařka, která připravuje maso. To je blbost. Za B. Masochista je politik, jehož vynesli k moci masy. To je tak nějaká blbost. Za C. Masochista, Saldivar masochista, kubánský diktátor, svržený Fidelem Castrem. To je blbost, ten se jmenoval Batista, ne masochista. A za D. Masochista, neškodný úchyl, jemuž působí rozkoš vlastní bolest. To bude asi pravda, znal jednou masochistu, ten si chodil vedle do krámu kupovat takový ty masochistický pomůcky, kterýma se mučil sám.
Jo, tati, a jaký pomůcky? No třeba samomrskací bič, nebo boty s křepíkama dovnitř, že jo. Nebo ten feferonkovej, ostře pálivej toaletní papír. Ignác to nemůže uhodnout. No nad čím přemýšlíš, hňupe? No vidíš, jak umíš hezky slušně nadávat, když chceš. Hňup, to je hezký český slovo. Ježíšmarja, celý publikum to ví, akorát náš rytíř nic. Hele, moderátor telefonuje. Ignác asi chce přítele na telefon. Čiž to volá mě, mě si Ignác vybral. Ježíš, ten tomu dal. Dobrý den, ano, to jsem já. Samozřejmě ano, tak mi odejte. Ignáci, ahoj, prosím tě, ty vole, máš otevřený poklopet či večer. Ježíši, nedržuj. Nekecejte mi do toho kecej, nekecej mi do toho. Halo, Ignáci, rozuměl jsi mě, máš otevřený poklopet. Co říkaj, jakých 30 vteřin? Od začátku to máš otevřený, už asi 5 minut. Tam nemáš nějakou kostymerku, která by to zavřela. Halo, co říkáš? Cože, poradit? Halo, zavěsili či. Měl jsem mu poradit během 30 vteřin a ty vypršeli. Tak proč jsem to neřekla, Káčo, pitoma? Lidi to říkali. Ale třeba to uhodne. Ne, neuhod, odchází. Asi se rozhodl skončit, ale proč? Teď neměl co ztratit, proč se nesnažil hádat? Třeba hádal, ale blbě. Ne, neřek nic, jsem si jistá, teď na to koukám. Vůbec neodevřel hubu. Komteso, šlechtic nemá hubu, ale ústa. Hubu tady má jenom Libuna a Jaroměř. Nebuď drzej, bolševiku. Tak co keca ty, bejvalý předsedo závodní organizace KSČ. To už je jedno, jistý je, že Ignác nevyhrál. A to, že odešel, udělal taky dobře. Má totiž stejně jako já svou šlechtickou hrdost. Barone, dorazil mistr Pepa Vítisk. Může vstoupit? Samozřejmě, až vstoupí. Dobrý den. Dobrý den, jsem hraběc Cyrany von Bollehaus, víte zda? Já jsem Pepa Vítisk von Žižkov, známý komik. Jsem tě komtes, o čem se směješ, ještě není čemu. Vy máte hrozně srandovní umělecké jméno Vítisk, to jste se vymyslel sám, jo? Ne, to je moje pravé jméno. Už tak promiňte. Tak co pak jste si pro nás připravili? Nic. No, víte, no tak jsme si vás objednali, tak snad tam něco řeknete, ne? Jo, ale když já nic neumím. Tak snad můžete říct nějakou anekdotu, ne? No jo, ale... Jste přijel z takový dálky. No, ale já žádnou právě neumím. Už se nedivím, že vás vyhodili z té televize. No jo, ale to bylo proto, že jsem nemazal, víte? Já jsem totiž strašně lakomej. Ale tati, ať řekne ten vtip o těch šatech, jak vyšli z mody, no tady bezvadnej. Pane Vítisku, znáte ten vtip, jak ty šaty vyšly z mody? Ne, to neznám, to neznám. Mohl byste mi ho nejdřív říct, já bych ho potom řekl. Možná. Tak já vám ho řeknu, no, tak manželka s manželem leží v posteli a manželka se také vzpříčí v posteli, říká, slyšíš ty kroky? A on říká ne, a ona mu říká, no to moje šaty vyšly z módy, no. Jo, tak to je bezvadný, tak já se do toho dám. Tak povídejte, pane Vítězko, je strašná sranda. Tak leží manžel na manželce. To není. A, no, ale vlastně manželka na manželovi. A ta manželka povídá, slyšíš ty šaty? Ne, musíte říct, slyšíš ty kroky. Aha, jo, no, to je pravda. Mně to bylo divný, to je pravda. Jo, tak slyšíš ty kroky? A on a ten manžel na to říká, ne, já je neslyším. Jo, tak to je celý, no. No to je hezký. No, ale vy se vůbec nesmějete, vy jste nějaký blbý publikum. Hejte se, já toho mám moc a já tadyhle nebudu házet korál, ty svině na zeď tady kvůli vám.
A dejte mi ty těch 7 000 a já mám ještě totiž kšeft tamhle v Hodkovičkách. Pane Vítisku, vy jste mě teda pěkně zklamal. Za to, co jste nám tady předvedl, vám nedám ani korunu. Teda co si to dovoluješ, ty barone, jeden pitomej, naval prachy nebo uvidíš? Bohužel, pane Vítisku, musíme trvat na tom, že vám nedáme vůbec nic. No to ne. Tak. Tadyhle vám tu bábu zabavuju. Budu jí držet jako rukojmí tak dlouho, dokud mě nepošlete těch 7 000, vy korenovrti! No, děkuju. A pan Vítisk nám píše. Píše, že když si odebereme baronku matku zpátky, že zvyšuje svou nabídku už na 500 000. Hele, Libuno, vykažte se na ty karty, hele, dokud tady matka není. Dala si na tento měsíc pošťákový úplatek. Jaký úplatek? Jaký pošťákový, proč? No přece, aby nám vracel ty dopisy, co posílá baronka matka slavným osobnostem. Víš, co by to bylo za rodinou ostroj, nějaký dopis do těch adresáta, člověče, bylo rozumět. Ale já vám třeba přečtu ten její poslední. Ten poslala americkému prezidentovi. Ježišmarja. Komte se ho, díky dveřím, dík toaletě a dávej pozor, jo? A až uslyšíš vodu, tak dej nějaký znamení. Dobře, tati barone. A když zakřičím bacha, bába jde, tak to znamená, že baronka matka už přichází, ano? Hele, komte se, neuškodilo by ti trochu úcty k nevlastní mamince? Hele, jakou napsala na obálku adresu, jo. Prezident Americké republiky George Bush, Amerika, Bílý dům, Washington, u nádraží 15A. To mě zajímalo, kde na to přišlo. Hele, tak čtu, jo. Milý Georgi, prosím tě, nezlob se, že ti tykám, ale v televizi říkali, že u vás v Americe si všichni tykáte a že se tam všichni k sobě chováte, jako kdybyste byli odjakživa dobří kamarádi. Tak i já ti budu psát, jako kdybys byl můj dobrý kamarád. Tak si představ, ty vole, že ke mně furt leze slepice sousedky Mandelíkové, která mi ochcává kytky. A brzo ráno kokrhá, čímž mě budí. Napsala jsem jí starostovi, hejtmanovi, prezidentovi a dokonce i do Evropské unie. Ale představ si, ty vole, že mi ty kudovi neodpověděli. Samozřejmě, že po tobě nechci, aby si na tu Mandelíkovou posílal jako do Somálska mísy vojáků. Ale vynadej těm našim politikům, ať s ní konečně zatočej. To je strašně dlouhý, já to nebudu číst celý. Já tady je dobrá stížnost. Můj manžel, baron Romédius, mě šikanuje a stydí se za mě. Když má přijít nějaká návštěva, zavře mě do sklepa nebo mě zastele do postele. Ale a tohle je vrchol. Georgi, hrozně se mi líbíš jako chlap. Byl bys tak hodnej a poslal mi fotku, na který seš nahej. Ale ještě, že jsem ten dopis zachytila. Ale to, jaký je závěr. Pozdravuj tu svoji černošku, co ti dělá ministra. Hele, kdykoliv smí ke mně přijet na tvrz, tady budeš dobře zašitej, tady můžete zádit a zvát jako pavián. Nikdo nic neuslyší a nikdo se nic nedoví. Postýlku máte připravenou. Měj se krásně a hlavně brzo napiš, ty vole, tvoje Anna Cirány von Bolehov. Čau, miláčku. Čau. Čáda, ište munkára, cus flekoš. Fasa hodvat nemet, kamarádka. Eďke te háronko pulátoš, emre nervo. Ište bizon fasa.
parchantos deporteros domož. To už jsi vykecal. Tak si představte, že jsem jako každý pátek chtěla koupit utopence. A oni už se normálně z té velké flašky nesmějí prodávat, že prý jim to zakázala Unie. To jsme o tom mluvili, viď? A budou otravovat a otravovat. Ale to je stejný, jako kdyby zakázali Francouzům žrát ústřice. Nebo zakázali Němcům na těch kožených kalotech ten padací poklopec, ne? Kdybyste je měli také otravovat a navrhovat v Bruselu různé zákazy. No, to jsou krásný návrhy, jenže kdo to v tom Bruselu všechno navrhne? No, máme tam ještě toho komisaře, je tam ten Špidla? Igen, Jovan, já znám to fantastické dueto. Marioneto, Špidla i Hurvínok. Emre, to je Špejbl a Hurvíne. Špidla je můj kámoš. Seděli jsme spolu v jedné lavici v polepšovně. To je výborný, že se znáte. No a myslíš si, Jaroměře, že by nějaký náš návrh prosadil Bruselu? Musí, jinak ho budu vydírat. Počkej, čím ho chceš vydírat? Postraším ho, že dám do novin, že brečel, když umřel Brežněv. Nemůžu dívat. Oba ty pravý, ukažte, dejte to sem. To se vezme a takhle se to točí směrem doleva. Jo, no to ti jsi silák, viď? Pojď sem, prosím tě. Hele, už to je. Kdo se, babo? Hele, já si osobně myslím, že bychom tu Evropskou unii neměli nasírat, ale spíš se jí snažit dojít. Každý magor dostává z Bruselu dotace, tak proč ne my? Třeba nám dají na renovaci zámku. To je pravda, tatě barone, peníze potřebujeme jako koza drbání. Do střechy nám teče asi na 10 místech. Musím tam pod ty díry dávat kýbla, aby voda tekla do nich. Třeba bychom z Unie dostali peníze na novou střechu. Tolik peněz nám nedají. No tak bychom mohli dostat peníze aspoň na opravu těch děr. Tolik nám taky nedají. Tak bychom mohli dostat dotaci aspoň na nový kýble, ty už jsou taky děra. To by nám možná dal. Mluvím jenom o střechu, okapy jsou taky v háji. Potřebujeme měděnej plech a opravit to. No tati barone, v zatajce před Zbraslavicema nějaký chlap prodává měď. Jak jsi na to přišla, čověče? No, má tam na vrátech obrovskou ceduli s nápisem měď. Ale počkejte, to já moc dobře znám. Ten prodává ale med. Jo. A vždycky nějaký vtipálek mu na tu ceduli, co má na vratech, nad E a D, udělá háčky a změní mu med na mě. Pořád mu tam zastavují nějaký stavebníci a chtějí od něj plechy na střechu a na okapy. On je z toho už úplně na nervy, může jim prodat jenom med. Jo. A nemůže toho vtipálka chytit. Jo. A už na něj vlítla i policie, berňák, i živnostenský úřad, že prý dělá činnost, na kterou nemá povolení. Hele, zatáčte se s Braslavicema. No, ano. No, tak o něm psali včera v novinách. Tak ten už neprodává ani med, ani měď. Jo. Protože včera toho vtipálka, co mu tam přidělával ty háčky, chytil a zabil ho. Mě sedí. Opravdu? No tak to už je druhý případ. Nejdřív opálené husa kvůli kroužku nad U a teď zase zabil nějakého chlapa kvůli háčkům. Ale to jsme odbočili, děvčátka, od tématu. My musíme opravdu sehnat nějaké peníze, aby jsme mohli začít s opravami, jinak nám to tady spadne na hlavu. Neboj, on to jen tak nespadne. Cože, nespadne? Tak se podívej na ty trámy, vždyť je to samý červotoč. To nám může spadnout na hlavu ještě dneska. Cože teď, když mám novou trvalou? Ale já jsem někde četla, že na červotoče je nejlepší dřevomorka. Je prý zákon, že kde je dřevomorka, tam není červotoč. Máš pravdu, kde je dřevomorka, tam už není červotoč, protože už tam nemá co žrát. Jeden nápad lepší než druhý. A což nechat nad zámkem vybuchnout nějakou miniaturní neutronovou bombičku? Aspoň bychom se jednou ranou zbavili i krys ve sklepě. I s Jaroměřem, že jo? Že ve sklepě, že jsou krysy, ještě že tam nechodím. Kdybych nějakou zahlédl, to bych asi pěkně vypísknul. No a taky je hrozný, že v tom sklepě vůbec není elektřina. Víte, co to musí být pro toho Jaroměře? Když tam musí štípat a řetat dřevo úplně pozdě? No, to úplně sknílí všechno, to by byla strašná investice.
To se ale potom, tati barone, nediv, že Jaromír ve sklepě neví, co přeřízne. A nenadávej mu potom, až zase omylem rozřeže na kousky nějakou vzácnou dřevěnou sochu, jako tuhle toho svatýho Jana Nepomuckýho. Když jsem tomu dolově koupil troje brejle s nočním viděním, vždycky někde zašantruší. Už mu žádný nekupuju, ať si tam řeže, co chce pod mě. Mě na zámku trápí některé věci víc než sklep. A co tě trápí nejvíc, bratře? Například záchod je v dozvlátém stavu. Do sklepa jdu jednou za půl roku, ale na záchod musím každý dvě minuty. A my jsme tam čtvrto prkínko pitomí, který nedrží ve svislý poloze a pořád padá dolů. Tam jít na malou, to je hrozný. V ženském to je jedno, ty si sednou a jsou v pohodě, že jo? Jenomže, když tam jde chlap, tak jednou rukou musí přidržovat dveře, který samozřejmě nejdou zamknout, druhou rukou přidržuje to prkínko, no a to nejdůležitější, aby se vzal do zubů, že jo? To nedokáže ani cirkusák. Já to dělám tak, že si jednou rukou přidržuju dveře, druhou tohle to, že? No a bohužel prkínku musím přidržovat zubama, že? Víš, jak je to nehygienický. Bohužel mám jenom dvě ruce. Přichází hrabenka Suzy Cirány von Bolehaus. Přijměte místo, paní hraběnko, u nás. Sedněte si. Ahoj, mami hraběnko, co dělá bratr? Teď je komteso v družině. Dáte si vodu, paní hraběnko? Víno, vermut, nemáte něco jiného? Ne, bohužel, máme jenom vodu. Vermut je v lednička. Ne, ne, on kecá, máme jenom vodu. To víno, to červený víno, co tu zrovna pijete, to už nemáte, jo? Máme, ale měli bychom ho potom málo. Máme to přesně spočítané, aby nám to stačilo. Spočítaný? A na co ho máte spočítaný? Na vožrání? Tak vodu si dáte, jo? Tak teda tu vodu, no. Já roměři vodu. Tady jedna čerstvá hádvě o sedním půlcem. Co máte na srdci, paní hraběnko? Milý barone, na srdci mám, že mi ty kreténe dluží za 3 měsíce alimenty z nakluka. Skutečně, to ani nevím, jsem zapomněl nějaké. Tady jedna čerstvá hádvě o sedním čerstvým půlcem. Neboj se, mami, je zkoušená. Je prej dobrá i pro kojence. Ale starý báby po nich cípají. Jsem já srandu, když víš. Je naprosto nezávadná, přestože nebyla vůbec nikdy čištěná. To je na ní právě zajímavé. Ta voda je tak čistá, že když si do studny posvítíte, je vidět až na dno. Úplně zřetelně jsou tam vidět nějaký starý kamna, železný kolečko, krumpáč. Je ten studnář, co se tam loni otrávil zemním plynem, je vidět krásně. Hele, kdy navalíš ty prachy? A jaký prachy? Nedělej blbýho, že nevíš. 6300 mi dlužíš. Alimenty, jo? No máš je tamhle v saku, v náprsní kapse, ve skříně. Běž, jsou ve skříně. Sem jí nevstávat. No, běž, ve skříně jsou. Vem si je samo. Který kapse si říkal, že jsou? Náprsní kapse, kostkový sako. Co? Co je? Co je to? Jaroměři, dej tomu stěhovákovi takhle 5 000 a ti veme všechny doklady a prachy a odveze někam na ruskou hranici. Ano, paní barone. Tak rodino, ahoj. Se napsala? No tomu americkému hercovi Bruce Willisovi. Ještě to mě zajímá. Hele, spletla křestní jméno, napsala vážený pan Jeep Willis. A adresa, jo. Americká republika, Hollywood, pionýru 19. Kdybych to nezachytila, tak to klidně dojít mohlo. To si zase z ní někdo udělal srandu, hele. Tak čtu. Milý Jeepe, dovol, abych se ti představila. Jmenuji se Anna Cirány von Bolehaus, z
jsem velmi zámožná maďarská šlechtična, žijící na krásném zámku v Československé socialistické republice. Slyšela jsem, že ti Dolly Buster dala kopačky. Ale ničeho nelituj. Měla je sice obrovské, ale z bakelitu. Zatímco já je mám z masa a kostí. Ale moc se mi líbíš, Jeepe. Myslím si, že bychom si to mohli někdy rozdát, pane Bože. Ale abychom nekupovali zajíce v pytli, byl bys tak hodný a poslal by si mi fotografii, na které si nahý. A nebo ještě více fotografií. Jednu ze předu, jednu ze strany a jednu ze zadu v předklonu. Mám k tomu své důvody. Mám s muži špatné zkušenosti. Já ti v tomto dopise také posílám fotografii své nahé postavy. Ježíš, ti podívej. Emroušila. Ježdi se na to radši. Promiň, že fotografie je velmi nezřetelná. Kdyby ti bylo na mém těle něco nejasného, napiš, pošlu ti ještě jednu, na které ti přesně popíšu, co je břicho, co jsou ňadra a co jsou uši. Nechápu, proč jako každá normální rodina nemáme žádný auto. Co těch 8 trabantů na dvoře? Tati barone, já jsem říkala, že nemáme žádný auto. Ne, že nemáme žádnýho trabanta. Milá komteso, nemáme sice auto, ale máme zámek, na který se žádná ta tvoje normální rodina nezmůže do smrti. To by se to říká, tati barone. Ty tady pořád sedíš jako pecka a nikam nejezdíš. Ale cestování těma našema vlakama, to je o nervy. Všechny vlaky na světě přijíždějí pozdě, jenom ten náš do Zruče přijíždí a pak zase odjíždí o 5 minut dřív. Asi jdou strojvůdci napřed hodinky. Já už teďkom počítám s tím, že budu muset zase zdrhat a že se zase spotím jako sele. Tak abych potom nesmrděla potem, tak si sebou do baťůšku beru rezervní spodní prádlo a ve vlaku na záchodě se pak převlíknu. Prosím, že se nám to tady po ránu vykládáš. To tě nenapadá něco lepšího, než tam tady vyprávět, jak jsi běžel a jak jsi se spotila. A že pak smrdíš. Docela by tě, tati barone, se zajímalo, co se mi zrovna dneska ve vlaku při převlíkání stalo. To mě teda zajímá, povídej. Už se blížil Vilzoňák a já jsem si vzpomněla, že jsem se ještě nepřevlíkla. A v kupé jsem byla sama a už nehrozilo, že někdo přistoupí. Tak jsem si čistý prádlo připravila na sedadlo před sebou, abych se ho potom mohla rychle navlíknout. Slíkla jsem se do naha. Když v tom vlak cuknu a všechno moje čistý prádlo i moje šaty je zahučily pod protější sedadlo. To byla zajímavá příhoda. To není všechno o pečáku, víš? Jak jsem tam tak stála nahá, tak v tom do kupé vešel krásný mladý ukrajinský dělník, který už 5 let neměl ženskou. Prosím tě, jak jsi na to přišla, že 5 let? No, mám to ve voku, ne? Ve voku, jo. No a jak tam tak stojím nahá a vešel ten ukrajinský dělník, tak v tom jsme vjeli do tunelu. Mám tomu rozumět tak, že se nám tady brzo bude po zemi batolit malé Ukrajinčátko? Ne, tak.
Dávám se bacha. Zřídíme tady veřejnou poradenskou službu. Ty máš na mysli public consulting group? Kropě a odemeš nerada. Kropy v polívkách. Já rada nudlo, že ještě pekne. Taková poradenská služba by nemusela být špatná. Mohli bychom zůstat sedět ve svých křeslech a místo, aby jsme od rána do večera říkali blbosti sami sobě, také můžeme říkat cizím lidem za peníze. Jaké blbosti, prosím tě. Budeme lidu předávat své zkušenosti a vědomosti, ke kterým by se bez nás do smrti nepropracovali. Za pár šupů. Jaký za pár šupů? Neuměj si sami poradit, tak ať pěkně zaplatěj. Budíš k ničemové. To budou pro ty rady sem za náma courat, co naši soukromí. Nemusí sem každý courat. Normálně dáme si na stoly telefony, telefonní čísla pověsíme na internet a uvidíš, že stejně každý bude chtít poradit telefonicky. Ale počkej, jak z nich budeme tahat ty naše honoráře? No, aby se kšeft hejbal, tak každý bude platit, jak bude moc, ne? Kdo bude mít prachy, tak zaplatí prachama. A kdo nebude mít prachy, no tak přinese třeba husičku, nebo kachničku, nebo kravičku. Nebo traktor. Prosím tě, nepřipomínej mi traktor. Už jsem měl dobrou náladu, zase mi ho připomeneš. No a když někdo nebude mít ani prachy, ani žádný naturálie, no tak mu řekneme, že si ten náš honorář přijdou vyzvednout naši ruští přátelé. Mimochodem bývalí bojovníci v Afghánistánu. No Libono, v žádném případě nedopustíme, aby někdo chtěl na nás radu za to, že nám dá taky radu. Tomu dáme radu a jde do prdala. Jaroměři, toto ohavné slovo tento zámek ještě neslyšel a já doufám, že už neuslyší. Dobrý den, Sirány Consulting. Ano, prosím. Kanárek? Vážně? A vám se na něm nelíbí, že je matně žlutý? Jo, on byl dřív zářivě žlutý, aha. Tak to má, pane inženýre, možná málo vitamínu B. Komteso, v čem je hlavně vitamin B? V droždí. Pane inženýre, jste tam? Tak dejte do mističky asi tak 10 deka droždí. Pořádně to pocukrujte, aby mu to chutnalo. Kvrdlejte to ve vlažné vodě, až to bude taková kašička. A dejte mu to do klícky, jo? On si sem tam zobne a uvidíte, že za pár dní bude zase krásně zářivě žlutý. Není zač. Jo, pošlete 1000 korun. Číslo našeho konta najdete na našich webových stránkách. Není zač. Naschledanou. Haló, Sirány Consulting. Dobrý den. Jste strašně chlupatý, jo? Vám to vadí, jo? Jako orangután, jo? I na čele na chodidlech, jo? Já se zeptám, je něco, po čem vypadávají chlupy ženský? No, po výbuchu v Temelíně. Jo, to sám tak nic není, jo? Mindrák má vestu, jo? Jo, cítíte se jako vyvrhel mezi lidma? Třeba byste se dobře cítil v zoo. No, tam byste se cítil jako mezi svýma. Jako krmič třeba. Jo. Jo, dobře. Tak mi pošlete jenom 100, když jste taková holá. Vlastně jste chlupatá. Naschánu. Jsou lidi dneska. Haló, dobrý den, tady Sirány Consulting Group u aparátu Libuna. Jo, no, tak to je nepříjemné, helejte, to se vám nedivím ani. No a kdo vám to řekl, paní, že je vám cítit z úst? Jo, no tak jsou různé ústní vody, že jo? No, jaká značka, to záleží na tom, na jakou vzdálenost potřebujete, aby to nebylo cítit. Na 3 metry. No, tak to určitě něco vymyslíme, no. Halejte se. Jo. No a když mluvíte na ty spolupracovníky, prosím vás, tak stojí přímo proti vám, nebo stojí jako kousek vedle? A sakra. No a nemohla by být mezi váma třeba hobra? Ježíš, je to cítit i před hobru, jo? Jo. No tak helejte, já něco zjistím a ještě zavolám. Nic neplaťte zatím. Naschánou.
Dobývá se sem nějaký magor. Kdo z vás mi poradil dát kanárovi droždí? Hejte. Co tohle to je? Můj kanárek, debile. Tohle všechno sežereš. A co je to? Kaše z droždí a cukru. Za chvíli vybouchneš jako můj Mirek. Žer! Já to je hnusný. Smilujte se, to nemusím. Žer! Za hodinu se roztrhneš jako granát. Já si myslím, že ke šlechtě patří hlavně aristokratické společenské chování. O některých věcech se libuno ve společnosti nemluví. A ty, Emre, jestli mě rozumíš, tak si pamatuj, že ve společnosti nikdy nemluvíme o tom, kdo s kým chodí. A také k aristokratickému chování patří nekrást nikomu ve společnosti jídlo. Všichni tři, jak tady jste, potřebujete pár lekcí základního společenského chování. Já nikam jezdit nebudu, žádný kurzy společenského chování nepotřebuju, seru na to. To, jak se vyjadřuješ, svědčí o tom, že pár takových kurzů potřebuješ. Ale nikam jezdit nemusíš. Už za měsíc tady na zámku pořádáme ples a já vám do té doby rychle nějakého učitele společenského tance a slušného chování seženu. Naučit se tančit, to vám taky neuškodí. Umíte jenom tyhle ty rock'n'rolly, nebo kaftany, nebo jak se to jmenuje, a nic ušlechtilého, jako je třeba z vals, nebo mazurka, to vůbec neumíte. Prosím tě, na to učitele tance, tady Emrouše, Kometu i Baronku můžu naučit tancovat já. To si dovedu představit, jaké ty umíš tance. Umíš třeba mazurku? Sypiš. Tak mi ukaž. Tak sleduj. No. Měla to byla mazurka. Byla africká mazurka. To možná byla africká mazurka, ale po uštknutí nějakým hadem. Já vám zkrátka musím sehnat nějakého pořádného učitele společenského chování a tance. Pane barone, je tady mistr tance a společenské výchovy, pan doktor Procházka s ochranou. Ježíš, on už má sebou ochranu, jo. Můžou vstoupit? Samozřejmě vstoupit. Uctivost, pane barone. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Dovolte, abych se představil. Jsem doktor Procházka. Jste taky doktor, jo? Čeho? Kam jste chodil do školy? No, jak se to veme? Já, abych vám pravdu řekl. Jo, nemůžete mi to vysvětlovat, jsme na tom podobně asi. Doktor Procházka. Uctivost. Uctivost, uctivost. Procházka. Koho že to vyučuje? No, budete vyučovat tady mýho syna Emreho, tady moji dceru kontesu Terezu a tady baronku matku, jo? Promiňte mi otázečku, že jsem tak smělý. Tato krasavice z Vnadyky Prýmy nepotřebovala by taky taneční kreace zopakovat i? Hele, přišel slučovat tanece, nebo jsi přišel zamakat? Že to dovolíte, pane barone? To si tedy vyprošuji. Uklidněte se, my vás se necháme v osamotě s žákama, my ostatní se půjdeme trochu projít, jo? Vrátíme se za hodinu asi, jo? Pojďte, pane. Zatím naschle. Pa, pa, pa. Já už si tady poradím. A tak začneme tedy s vámi, děvčátko. Mladé, vonavé, podejte mi ručičku, zkusíme si polčičku, ta je tak nejméně náročná. Uvolněte se v ramenu, vystačit prdelko, hezký nožičku, váhl na ní a budeme se točit. Pozor, raz, dva, tři, polčičku, polčičku, raz, dva, tři, nepotit, nepotit, raz, dva, tři, nefunět, nefunět, raz, dva, tři, nepotit, nepotit. Třeba se
problém máte s tím podsaním? Teď to vy se strašně potíte. A proč se takhle třesete? Vy jste tak úžasná. Já jsem netušil, že to bude tak jednoduše. Kouzlátko, kouzlátko. Kouzlátko, kouzlátko. Opovaž se jít na krk, senilo. On ví, že bych ničeho takového nebyl nikdy schopen. Jedině, že by si to holčička přála sama. A nechcete se zase chvíli zatancovat s baronkou matkou? A kde je? To tamhle. To je tamhle to? Já bych opravdu radši si zkusil ještě ten valčíček přitisknout. Už to je nádhera. To je opravická nádhera. To se mi nezdá, že by to byla zase taková nádhera. Přitisknout. Nepotit, nepotit. Už to nevadí. No to vůbec nevadí, to nevadí. Slečinko. Kůzlátko, zkusíme, když tak někdy příště. Jo, hele, nemusím se dneska ani mít, oblízal jste mi v obě ruce. Nevadí, a teď půjdeme na mladého pána. Jdu si ven zahulit. Tak spolu bychom mohli začít se základem společenského chování. Co tomu říkáš, Brouku? A hováme s R.I. Jodna John Harman. My mám bol dofek, ten nemerdel portáš, již ten by zlo nerozhodnět ani hovno perkole. Víš, baron neříkal, že tady bude cizinec. Vy jste Slovák? Hecá za kýpa sot munkára, no dojdeme šla to magat. Menke čertá kytela, takže hoďvat útorom se vzde kultok. Sakra, sakra, tak se pustíme do paní baronky. Dobrý den, paní baronko. Pan baron mi zaplatil pár lekcí tance a společenského chování. To je nějaká sranda, ne? Ona je umělá. Prosím vás, samozřejmě není umělá, teď je to normální člověk. Je to baronka Anna Siriani von Bollehaus. A kolik je jí let? Asi 68. Já myslel tak 300. A je němá? Ne, není němá, ale zanevřela na celý svět, s nikým nemluví. Vypadá tak zlověsně, bez ní strach. Co se stalo? Kde ten uchyř? Utek. Kam utíkal? K neumětelům. Jde na Zruč nebo na Kutnou horu? Na Zruč. Je fuč. Tak můžeš, Libunko, klidně číst, když tady není. Komu pak to zase píše? Ale Putinovi. Krista Boha, ještě jsme to zachytili. Hele, dobrá, už je jenom adresa, kterou napsala, jo. Pan Putin, prezident Ruské republiky, Moskva 1, Kreml, ubytovna strany a vlády. Třetí patro, číslo dveří 27. A tak šup. Vážený pane prezidente. Ježišmarja, ona snad ani neví, že prezident už je někdo jiný, tarpako. Tak Komteso, vyprošuju se takhle mluvit o mojí první manželce, mojí sestřenici a matce mýho syna Emreho. Tak je to hodvard, nemluv tak o svojí máma. Perkel, sestrož blbož. Tak chcete, abych četla, nebo se jí budete kočkovat? Čti, čti, prosím tě. Vážený pane prezidente, dovolte, abych se vám představila. Jsem baronka Anna Siriani von Bollehaus a bydlím v České republice nedaleko Kutné hory, kde se věšejí na strom líní horníci. Já na mysli asi kutnohorské havíře, ale píše to tak, jako kdyby se tady věšelo ještě dneska. Třeba by mu to bylo sympatický. Ale dál tu píše. Moc se mi, pane prezidente, líbíte jako chlap. A velmi byste se hodil k mé nevlastní dceři, komtese Tereze, která je také prcek. Hele, drzá, baba je napitomá. Komteso. Až si uděláte někdy čas, nechcete se na komtesu přilítnout podívat, kdyby se vám náhodou vůbec nelíbila, tak abyste sem neletěl úplně zbytečně, můžete si s ní aspoň zašpásovat. Zpočátku bude asi dělat fóry, ale budete si s ní moc dělat, co budete chtít, když jí slíbíte, že odejdete z Gruzie. Já jí zabiju, tu bábu. Jak jsi to dovolil? Nemohli jste se ke mně chovat slušně, aspoň dneska, když mám narozeniny. Kolikátýho je? 20. 1. A sakra.
To od tebe, bratře barone, není moc hezké, že jsi zapomněl na narozeniny svojí dcery. Víš, co těch harantů mám, čověče? Ale kolik vlastně kometě je? Nemám ani ponětí. Musíme vymyslet nějaký dárek, který by nestal žádný prachy. No, celkem osvědčený a levný dárek je, když někomu sdělíte nějakou špatnou zprávu a pak mu jako dárek k narozeninám řeknete, že to není pravda. No, tak jí řekneme, že se jí Rostě oběsil a pak jako dárek řekneme, že to není pravda. No, hloupý nápad. Prosím tě, taky udělejte aspoň na chvilku radost a řekněte jí, že se oběsila Rostěva stará. Jo, ona pojede k němu domů a přijde jí otevřít Rostěva neoběšená manželka, viď? No tak svůj nápad beru zpátky, vymyslíme radši něco jiného. Co kdybychom jí vyrobili nějaký náhrdelník? Prosím tě, z čeho? Třeba z trabantových dílů, kdyby se třeba dobře vyleštil takovej rozvodový řetěz, tak by to byl pěkný náhrdelník. A jako přívěšek bych jí tam dal kardenovej kříž a nebo zapalovací svíčku. Prosím tě, už do háje s těma dílama z těch tvých nepojítných trabantů. Nechceš jí náhodou připnout na límec jako brož diferenciál? To by byla samozřejmě hloupost, ale písní kroužek by nebyl špatný nárame. Komte so. Všechno nejlepší k narozeninám. Já ti také gratuluji k narozeninám. Všechno nejlepší. Komte se, ty seš v jiném stavu. Proč myslíš, tati barone? Myslím tě, pořád žereš v okurky za vináče, pořád ti tady něco smrdí a zvedá se ti z nás žaludek. Kdo to byl? Řekni mi to. Jak? Kdo to byl? Chci slyšet jméno kluka, který tě přivedl do jiného stavu. Řekni mi jméno. Lumumba. Cože? V Moskvě Lumumbova univerzita, on je to Rus. Pane Bože na nebesích, on je to Černoch. Lumumba byl prezident nebo předseda vlády Konga. To je nějaký jeho příbuzný? Já nevím, já se s ním nerozumím. Vy se spolu nedorozumíváte nějakou řečí, prosím tě? Ne, to není potřeba. A to nepadne ani slůvko, když jste spolu? Ale jo, padne. On vždycky řekne umba, umba a já na to ach, ach. Já nemůžu poslouchat. Myslel jsi někdy na svou budoucnost? Na budoucnost svého černého miminka? Co to černý miminko bude jíst? No co by asi jedlo? Normální jídlo jako my? Myslíš si, že se černoši snad pasou, nebo co? Podle mě by se něco mělo dělat se sexuální výchovou na školách. Absolventi vychází ze škol nepřipraveni na praktický sexuální život. Hlavně proto, že při hodinách sexuální výchovy se seznamují jen a jen s teorií. A je, rytíř by chtěl na školách i praxi. Libuno, to víme už z jiných oborů, že teorie bez praxe je na nic, jo. Podle mě by se žáci měli jednu polovinu hodin sexuální výchovy seznamovat s teorií a druhou polovinu hodin by měli být v bordelu. Samozřejmě pod dohledem vyučujícího. Myslíš vážně, bratře Ignáci? Proč bych to nemyslel vážně? Jako gay vidím tuhletu problematiku z nadhledu. Věř mi, že spolupráce škol a nevěstinců je jediná cesta, jak připravit žáky na praktický sexuální život. Mám bratra Cvoka. Cvoka? Ty jsi Cvok. Ty máš snad nějaký jiný nápad, jak by si mladí lidé mohli ověřovat svoje teoretické vlastnosti, když jsou na vážné vztahy ještě příliš mladí? Myslíš si, že má takový mladý, zmatený kluk požádat snad svoji tetu, jestli by byla tak hodná? Nebo svýho strejdu? Jak si to vůbec představuješ? Baronka matka se rozhodla, že očistí jméno Cyrány nějakým vědeckým objevem. Ano, to je pravda. Chci jako první na světě zjistit, jestli virus běhá po dvou nebo po čtyřech. Víte, co mě nejvíc trápí ve školství? Ten ty mimoškolní aktivity. Mimoškolní aktivity? No, když jsme chodili do školy, tak nás učitelé tahali pořád jenom na školní vejlety nebo do divadla, že jo? Jako kdyby žáky zajímala jenom turistika a divadla. Ale v dospělosti se k těm věcem už nikdo nevrací, zatímco každý chodí celý život do hospody a nebo na fotbal. No. A co tím chceš jako tatíčku barone říct?
aby třeťáci chodili s učitelem hromadně na pivo? Nebo aby se chodili poprat někam na tribunu? Tak to by se těm rodičům těch dětí určitě nelíbilo. Cholera, ještě nefauloš. Baroš, Nedvědoš, Dekemoš a kurvoš gol, perkého hodná. Já bych se svého bratra Libuno zastal. Já jsem nedávno četl, že v žebříčku oblíbenosti u pracujícího lidu je na prvním místě pití piva, na druhém místě je fotbal, pak dlouho nic a pak jsou teprve návštěvy rokových koncertů a diskotéka a hrací automaty, ale divadlo a turistika se v té anketě vůbec nevyskytovaly. No a právě proto učitelé místo do divadla by měli žáky vodit někam do nějakých slušných pivnic a tam by je měli učit pít pivo. No to by je snad tatíčku barone haraší na majáku, ne? Papa, ty haraši na majáku? Ty stará Don Juanoš, ještě. Na místo na pitomy vejlety by učitelé měli brát děti do heren s hracíma automatama a tam by je měli učit, na co sázet. A hlavně kdy přestat, aby až výjdou ze školy nebyly pořád černý jako kominický koule. Vidím, tatíčku barone, že jsi byl v tom blázenci opravdu zaslouženě. Já bych měla jiný nápad, jak zlepšit studijní podmínky žáků. Víte, co mě ve škole nejvíc pálilo? Víte, co mě pálilo? Komtesle. Popovaž jsem, co říct teďka, Jarmíře. Pálilo mě to, že se moji spolužáci pořád v přestávkách honili mezi lavicema nebo po chodbách. A každou chvíli mě někdo povalil. Často se mi stávalo, že jsem byla během jednoho dne povalená i několikrát. A tebe, Sladko, mi to napadlo, jak to udělat, aby se kluci a holky ve škole nehonili, jo? Já bych měla jedno takové opatření. Sice by se proti němu možná zvedl odpor, možná, že by protestovala i Evropská unie, ale já si myslím, že by se český žáci přestali honit jedině v případě, že by se jim na dobu vyučování přivazovala na nohu taková ta železná koule, jak se dávala trestancům, aby neutekli. Tak proti tomu by Evropská unie určitě protestovala. Hele, mě nejvíc štve, že kluci a holky v přestávkách na záchodě kouzej. A kouzej, protože se jim to zakazuje. Zakázaný ovoce hold nejvíc vábí. Kdyby bylo kouzení povolený i během vyučování, tak věřím tomu, že by žádný děti týhle možnosti nevyužili. A školník by měl během vyučování roznášet pivo. Hele, čím více budou děti kvůli kouření pronásledovat, tím víc je to bude lákat a tím spíš budou celý život kuřáci. Něco na tom je, ty vole. Je, tati barone, a nemohl by nás sem jezdit doučovat Rostia? On je totiž původním povoláním středoškolský učitel. A ještě dneska chodí dávat kondice do rodin. A kolik bere za kondici Rostia? No, chce 100 korun. A když je to rodiče přejo s tělesnýma trestama, tak 200 korun na hodinu. Plus ještě zaplatit pojištění, kdyby náhodou to jejich dítě při trestání zmrzačil. Ne, tak mu řekni, jak mě zavolá, jo? Já si myslím, že vám neuškodí, když si něco zopakujete ze školy. A Emre mu nějaká ta kondice taky neuškodí. Emre, jde čít kondici na dohodání. Stačit libu na perkleho záležitě. Tak. Matematika by pro dnešek stačila. A teď na závěr naší dnešní kondice si zopakujeme něco z tělovědy. Pane Emre, buďte tak hodný a smažte tabuli. Emre už mazala. Měta šeke tebe, Libuna už dlouho nemazala. Díva se potřeba, nebo to nemešla to. Jenka kytala tač odváď. Pro větší názornost jsem si na dnešní hodinu tělovědy přivedl tento živý model. On se drbá, on má snad koptivku, nebo možná ještě něco horšího, no ne. Zdajte. Jméno? Libuna. Ke mně. Vyhrnout cukni. Pohnout. Sednout. Dáš mi po vyučování ještě jednu brouku? Jedná se o člověka evropského. Latinsky homo sapiens. Jedná se o takzvaného bělocha. Pochází z minulého století. Je mu asi 60 let.
váží 70 kg a ve stopořeném stavu měří na výšku 1,60 m. Lidské tělo bělocha se skládá z těchto tří základních částí. Z hlavy, krku a z těla. Konteso Terezo, jak to, že se pořád bavíte? Jak to, že rušíte při vyučování? Pro vás platí to, co pro ostatní. Nemyslete si, že máte u mě nějakou protekci, když jsme spolu měli kdysi vztah. Zopakujte mi ještě jednou a velice přesně tři základní části lidského těla bělocha. A pěkně po pořádku. Ve správném pořadí. Od zhora až dolů. Hlava, tělo, krk. Ne, jo. Haló, dobrý den. Tady komtesa Tereza Cirány von Bolehaus, to je pan Naflaška. Dobrý den, pane Naflaško, vy tady máte na internetu, že provozujete nějaký sport, který se jmenuje svliking, jo? Jo, to se čte, jak se to píše, aha, čili svliking. Aha, no a pane Naflaško, jak se ten sport provozuje? Slíkáte se, jo? Aha, a kdo toho druhého první slík nedoná, tak ten vyhraje. No a pane Naflaško, mohli byste nám to sem přijet předvést? No výborně, no. Na tenhle ten telefon. Jakže se jmenujete? Srstka? Jo, na flašku je vaše umělecký jméno, aha. Vy jste v mládí rád hrál na flašku. No, tak pane na flaško, rádi vás tady na zámku přivítáme. Ano, na tenhle ten telefon, zítra se domluvíme. Naschledanou. Thank you.